Krčí. Povedla se ti to? Já to nahrávám. Krčí nos. Jdeme na to. Nemáš něco mýho? Prosím tě, tady máš brejle. Pospícháš domů, aby ses mohl pochlubit svým, ženě. Já znám toho Manuela Suareze. Můžeme si promluvit. Ale nikdo nesmí k nám domů. A proč? Přísahal jsem ženě, že přestanu hrát. Ona by mě zabila. Do kolika hodin jste s ním hrál v pondělí? Co to je? To nedáme úplně, vaše svědectví ho může zachránit. Řeknu všechno, přísahal. Ty peníze. Eni. Druhou půlku až po svědectví. Ale ať nechodí dobře.